Takže já vás zdravím, jsme tady na Gorze Hard, ale už tady nějakou dobu čekáme, tak je tam teď momentálně voda, kvůli mým lagům tady čekáme, takže je to velmi špatné. Ukážu vám, jak to tady takhle mlátíme. Máme velmi kvalitní skupinu, ale já mám taky mám ještě k tomu velmi kvalitní lagy, takže to je úplně kombinace, která k sobě úplně letí. Pak i zkusím třeba natočit Sigriho Hard, aby to bylo prostě taky, že nechodíme jenom furt se skupinou, ale se skupinou to po mně chtějí, protože asi prostě chtějí se mnou natáčet. Takže, ale zabili jsme ji, takže já vám tady ještě představím všechny. Máme tady Zálesa, Sromluse, já, Wolfox Woman a Zajuc 48. Tak tohle byla Gorga Hard rychlá. Tak já se s vámi loučím a nashledanou. Nazdar.